Já jsem na internet, ne? Dobré, už to natáčí. Já si to video zahraj balonikom si jenom, na tom prvom videu. Bude tam nějaký odkaz. No tak mě napadlo, že? A ochovat někoho a dát to potom na internet. To se mu bude vydírat, ne? Pošle mu to internetem. Počkejte, kdy mám máš na ty gratulace? Miriam, nevíš? Kdy máš ty na gratulace? Martina? Boli ste sa pozrieť piatok na tej oslave, čiže sa hovorila kvôli tomu jedu, či to sa mali? Počkej, ako je? Ja na tom banke, či sme tady? Áno, dobre to bol? Jo. Ja si len sa už moc nerýbo, ale to si to bol. Čo tam bolo také super? Teraz mi to má taký stiesený, a tak to tam mňa to hlavne zlomo tak. To tam litovali, že to tam nebyli. No to málo. Ona strašně se dobře poslouchá, ne? Ona byla z Polska. Polska paní, no. Kolik jsi takový 20 km? Jo! Kolik jsi takový 20 km?